dnešní zápas, první zápas Playdown, naznačil si to, jakým způsobem se bude ubírat ta série a to, že série bude hodně vyrovnaná a dlouhá. Díky. Myslím si, že velmi vyrovnaný zápas, měli jsme lepší vstup než soupeř a poté byla pasáž, kdy byly týmy opatrnější a hrálo se hodně z obrany, hodně rozhodovaly bloky, byl to velmi ostrý zápas a utkání skončilo tím, že soupeř dal víc gólů než my. Takhle to v Playdown bývá.